Ale na to vaše vystoupení já si dovolím jenom drobnou reakci. Vy jste tady vystoupil a vyjmenoval jste, jak ten průběh času šel, a zapomněl jste na tu druhou stranu mince. Zapomněl jste, když jste tady mluvil o českých turistech, kteří jeli do Chorvatska, tak říct také to a neobvinovat je, že tady mohou za to jenom oni, ale také připomenout, že jste se podíval srpnu do křišťálové koule a řekl jste, že vám křišťálová koule říká, že musíte na dovolenou, že jste nesnesitelný, a jel jste na dovolenou do Řecka, nebo kde jste to byl na dovolené. Já jsem v loňském roce nebyl nikdy na dovolené, na rozdíl od vašeho bývalého poradce jsem ani letos nebyl nikdy na dovolené a dlouho na žádnou dovolenou nepojedu. Moje manželka taky nebyla nikdy na dovolené, učí v druhé třídě, donesla si domů covid z té školy a prostě pracuje a funguje. Nejezdíme do Dubaje a do podobných věcí. Tak prosím pěkně, neobvinujte tady jinou část národa z některých věcí a sám zapomenete, tady připomenu, kde jste na dovolené byl vy a vaši rodinní příslušníci. Děkuju.